Klasickým cvikem jsou všem známé kliky. Nejlehčí varianta je provedení v kleče na kolenou. Můžeme provést dva způsoby. Opřeme se o lokty do široka, kde zapojujeme hodně prsní svaly. Pokud dáte lokty k tělu, zapojíte střed prsních svalů a zadní stranu paží. Dbáme na to, aby nedošlo k prověšení pánve. Ramena od uší směrem dolů, lopatky stažené k sobě. Těžší provedení kliků je na špičkách. Opět nezapomeňte na zpevněný střed těla. Další variantou jsou tricepsové kliky, kdy otočíme lokty směrem k hrudníku a držíme rovný střed těla. Ramena od uší a promačkáváme nahoru. Stejně jako u široké varianty je těžší provedení cviku s nohama na špičkách. Třetím cvikem jsou takzvané rozpašky na zádech se zátěží. Výchozí pozice jsou propnuté ruce na šířku ramen, dlaněmi k sobě a jdeme do širokého oblouku. Opět místo činek můžete použít PET lahve s vodou. Ramena spuštěná dolů, nezvedáme k uším. Bedra opřená do podložky.